Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Já vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u chytrého věžce. Skoro to vypadá, jako když vás vítám u kafíčka, ale musím říct, že jsem dostal na kafíčko chuť, tak jsem si říkal, proč si ho s vámi nedát. No, a chodilo mi tentokrát vzít Anděle drahých kamenů od Margaret N. Lambeau k tomuto výkladu, protože tenhle ten výklad je pro naši zmatenou duši a já cítím, že to, proč je ta duše zmatená, teď není v informacích, ale je to vyloženě v energetické rovině, že to, co potřebujeme pořešit, aby se té zmatené duši ulevilo, je pořešit něco energeticky. A co to je, to nám prozradí tyhle karty. Takže já si tady zamíchám kartičky a asi sejmu na dva balíčky, na dvě hromádky a z druhé hromádky vezmu vrchní kartu. Takže druhá je ve spod. Anděl záštity, turmalín černý. Tak, karta říká, cítíte se podvedeni nebo zrazeni? Ohrožuje vás něco? Jste obklopeni negativními a nedůvěryhodnými lidmi? Nedovolte, aby k vám jejich negativita pronikla. Vězte, že andělé a spirituální průvodci vám pomáhají a bdí nad vámi. A anděl záštit říká, jsem v naprostém bezpečí, nic mě nemůže zranit, všechno je v úplném pořádku, obklopuji se důvěryhodnými lidmi, dostává se mi požehnání a božské ochrany. Kolem mne se rozprostírá energie dobra a pohody. Tak, a teď mi povězte, kolik z vás k sobě volá někdy anděla záštity? Nebo kdo z vás to dělá? Kdo z vás si s andělem záštity pracuje? Dokážu si představit, že jsem v nevyhující situaci, cítím se podvedený, cítím se zrazený, mám pořád pocit, že mě něco ohrožuje, ale vlastně ve svých prosbách a žádostech skáču od jednoho k druhému. A karta říká, vězte, že andělé a spirituální průvodci vám pomáhají a bdí nad vámi. A já říkám, ale bylo by fajn se na chvíli obracet k někomu konkrétnímu, nebo k něčemu konkrétnímu a nepřeskakovat z jednoho do druhého. Nežádat jeden večer Saint-Germaina a očištění, nežádat druhý večer Merlina o vhledy a další večer Bůh ví koho o požehnání a další večer. Že vlastně ten proces můžu vlastně zjednodušit tím, že v tuto chvíli zvolím třeba toho anděla záštity, můžu ho i tak nazývat, a obracím se k němu, jenom k němu. A ten důvod, proč se vlastně k němu obracím, je v tom, že prohlubuji svůj vztah k němu. Trošku mi přijde, když duchovně skáčeme od jednoho k druhému a ve svých žádostech, že je to vlastně takový ego aspekt. Čím víc, tím líp, když to zjednoduším, jo? A vlastně člověk, který si zvolí třeba toho anděla záštity a bude se obracet jenom k němu, může
mít pro sebe víc zisků, než člověk, který bude skákat od jednoho k druhému duchovně. Takže je to o jakési vytrvalosti a je to o jakési soudržnosti vnitřní. Dávám plnou důvěru andělu záštity v tom, že mi pomůže. A ladím se na tu energii. On mi pomůže. Vnitřně vím, že mi pomůže. To mi dává pocit naprostého bezpečí. A já se jenom ladím na jeho energii. A když budu pracovat s tím andělem, tak bude to pro mě informace, že třeba jeden večer mu věnuju obrázek, že si sednu, zapálím si svíčku, možná takhle jednoduše u stolu. Místo kafíčka bych tady měl svíčku a namaloval bych mu obrázek. A tím s ním strávím 20 minut. A 20 minut se spojuju s jeho energií. Tím, že trávím čas s andělem záštity nebo s nějakým jiným, ke kterému se obracím pravidelně, tím prohlubuju můj vztah k němu. Tím získávám obrovskou podporu od něj. Rozšiřuje se mi vnímání toho, co vlastně je anděl záštity, jakou ochranu mi vlastně poskytuje, jak se to vlastně projevuje v mém životě. Když s ním strávím 7 dní, tak zjistím, co se vlastně změnilo v tom mém životě. Možná tam přibylo víc toho klidu, možná na ten klid zareagovali lidé. Co se změní, když s ním pobudu 30 dní? Co když si s andělem záštity sednu pod strom na pár minut? Co když s andělem záštity půjdu nakupovat? V čem bude ten můj nákup jiný? Bude hektický, anebo si budu uvědomovat jeho energii, že je nade mnou, že mě ochraňuje, že kolem mě rozprostírá svoji vlídnou energii? Takže vlastně to, co vás sklidní, co sklidní tu zmatenou duši, je právě to zaměření se na jednu věc, na jednoho anděla, na jednoho duchovního mistra, na jednoho na nebi vzatého mistra. Doplňte si tam, co chcete. Nebo na jeden energetický systém. Namísto toho, abych vlastně pořád někde trolil a hledal a kde a co a vytvářel tím vlastně takovou negativní energii. Přebíhám. Namísto toho, abych se zastavil a řekl si, tak kdo u mě stojí? S kým cítím největší spojení? A když to spojení ucítím, tak už ho jenom upevňuji. Opečovávám ho. Pozornost rovná se láska. Věnuju pozornost andělu záštity. A tím se mi dostává od něj té podpory. Já se na něj ladím. Já nežádám, neprosím. Já s ním pobývám. A to je častá chyba, kterou lidé dělají, že vlastně směřují prosbu sem, prosbu tam, pomoz mi s tímhle, namísto, aby začali utvářet vztah s tím, s kým chtějí, aby jim pomohlo. A tím, že se s ním spojí, tak se vlastně už ty věci dějí. A já o ně už nemusím žádat. V tom, že se spojuji, je víc pokory, než když žádám. Když žádám, je to vlastně energie nedostatku. Pořád vyzařuji nějaký nedostatek. Že já potřebuju naopak vyzařovat lásku, hojnost. A to udělám tak, že se uvolním do toho vztahu k té jedné konkrétní duchovní bytosti. Nezapomeňte, že tohleto poselství je pro ty, kteří se dívají na toto video, možná pro ty, kteří na něj náhodně klikli, možná pro všechny mé odběratele, nebo pro část z nich, kteří shlédnou toto video, že to nelze generalizovat. Ale zřejmě vy, když se teď v tuto chvíli díváte, potřebujete se zaměřit
jenom na jednoho anděla nebo na jednu duchovní bytost, abyste se sklidnili. A já vám v tom budu držet palce. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.